Já jsem tady byl vyslaný vlastně za naší třídu 9. A, abych vám tady dal takový krátký proslov. Určitě si všichni vzpomínáte na 5. třídu, když jsme přišli a měli jsme paní Zvolskou a paní Mihálovou. Já si na to pamatuju moc dobře, protože paní Mihálová, vaše první věta: a Honzík, to je to moje jojo. Na to asi nikdy nezapomenu. Vlastně za těch, kolik, 4 nebo 5 let, teď nevím. Za těch 5 let jsem se toho naučil docela dost, ať už kdo to byl Adolf Hitler, nebo ať už co je to tangens a sinus, cosinus. A nebo co jsou to třeba, teď mě z češtiny nic nenapadá. Radši nic. A vlastně chtěl bych za to poděkovat všem učitelům, kteří jsou tady a kteří jsou ve škole. A hlavně svým spolužákům vlastně, že mi dělali za tu dobu oporu a že jsem za něma mohl přijít, když jsem měl problém. A celkově za naší třídu bych chtěl asi říct, že jsme rádi, že jsme to tady přežili, ať už učitelé nebo žáci. Přežili jsme to i se ztracenýma sešitama, i s falešnýma podpisama v žákovských knížkách, ale hlavně jsme to přežili. To je asi všechno.